Vášek chvíli zvažoval, že bych toho živýho medvěda hrála já. Ale pak mi nechtěl přidat natáčecí den. Přitom ten medvěd byl dražší než já. A točil jenom 35 minut, já začnu 12 hodin, že jo? No, ale mně se v tom hrálo na začátku vlastně, my jsme si tam s Ivankou udělali z toho natáčení takový trošku bibione, že jsme si nanosili melouny před karavan a tam jsme pojídali melouny a opalovali se.